Dva. A když zase jeden udělá, a zase náhodou, a když zase jeden udělá, a zase náhodou, no to bychom mohli dělat do nekonečna. Ale víte co, já tady jeden tady na tom podrží, všichni zvedněte jednu ruku, a hodně teda něj zase půci, půci. A podívejte se, on se zmenšil a zcelené. Vezmi si ten provázek, podívej se na ty dva konce, jestli tam není třeba nějaký magnet, není tam nic. Není tam nic, víte? Tak vezmi si tu vázičku, strž tam ten provázek. Ano, strž tam ten provázek, pošitej ho, řekni, čijde produkce, otoč to vzhůru nohama. Zkus to ještě jednou, mladé, prosím tě, pošitej ho pořádně. Rychle to odlož a podívejte se o čtu.
rozhodnete, já se podívám dovnitř, co se tam stalo, jo? Já ho tam vidím, je tam dole na mě? Tam leží nebo co? Já to prsknu, teďka úplně. No to snad není možný. On už tam zase krápe, slyšíš to měla, ne? Ne, já to. Tak víš co? Probudíme ho, jako to udělal v pomáce ten Aladin. Takhle dovolenil tu vázičku, zkusí taky takhle potřít. Potří vázičku, dá. Všichni ještě jednou méně zvládne, pro jistotu. Džine, probud se. Já to chci si pustit? No, podívej, myslím, že tam leží. Ale počkej, to ne. To nechce pustit teďka. Zkusíme si to zatočit? Jo! No, ne, radši se postav za mě, kdyby náhodou to pustil. Tady si stoupni za mě, prosím tě. 3, 2, 1, teď. A počkejte se, já si zatočím, mohu to dopravě udržit. Tak za to zpět pořádně Milanovi. Je to vás, já ti učím se posadit. Milane, prozradíme to dneska všem. Dobře, tak víte co? Chcete tohle to pouze umět? Jo! Jo, já vím, co tam je. Ty víš, co tam je? Nevíš? Děcka, magnet tam není, to jsme říkali s Milanem, že na konci to pro vás umí stejný. Opravdu ten nemagnetizuje, ale něco tam opravdu ten pro vás ještě musel dodržet. Lepidlo, říkáte. Lepidlo tam není. A obou páska, myslíte? Na to nevím, jestli by to udržela. Magnet jsme říkali, že tam není. Koukám, že nevíte, tak já vám to prozradím. Je tam pavouk. Já jsem ho vyzvučil, trvalo to dlouho sice. Ne, já si dělal samozřejmě jenom legraci. Tam nic. Není ani magnet, ani lepidlo, ani žádná obousraná páska. Dokonce ani žádný ten duch ne, protože jsou jenom v pohádkách, ale uvnitř je jenom takováhle obyčejná kulička. Když vzmete kuličku, třeba hobby, který takhle skáče. Aha, zbuzel. Jo, já tady mám ještě jeden. Dobrý, tak. Když vzmete kuličku a nějakou vásičku, kterou najdete nejlépe tu nejdražší, to určitě budu z vás radost. Když tam takhle tu kuličku hodíte dolů, tak zůstane tady na mě. To je válka, že jo? Ale když vezmete kusy pro vás, takhle to tam skočíte a celé to otočíte, tak ta kulička tady ve se na konci sem kterou, ale nevypadne, protože tam držím ten provázek. A jak za tím maličku zatáhnu, tak se to tam zahlíbí a potom hrdle se to tam kusy zašprajcuje. Vidíte to? Ano, takhle to tam drží, tak se zatiskejte, protože už víte další kouzlo. Tak, ale teď bych poprosil někoho z těch dospělejších dámy, takhle zvedněte ruce. Máte nějaká prstínek na prstě? Ano, dáme, tak prosím potest. Dáme, proto slyšu. Pojď za mnou. Pořádně jim zatroskejte. Myslím tě, pojď tady do země, pozor se, jak se jmenuješ? Miriam, můžu ti neříkat? Tak říkaj mi Alešku, těší mě. Miriam, já jsem si všechno, ty máš opravdu krásný prstínek, ten s tím kamínkem, musíš že vyšlo soukat. Dobře, tak ještě, než ho necháme si vymyslet, já musím si vykrátat. Tady mám takovou krásnou potičku, to jsem dostal nedávno, taky na takovém městském představení. Teda než jsem úplně dostal, jeden pár dnešní po mně hodil, tak jsem si ji prostě tak jako nechal. A nebavilo mě, že bych si dneska mohl udělat nějaké kouzlo, ale protože se mě ta bota nevyjde na ruku, já mám asi jenom pomaličku větší, tak si tu botu dám zatím tady do zádu do kapsy. Miriam, prosím tě, můžeš mi tam sáhnout tato krásnou botu? Já bych se zkontroluji tam, jestli tam něco není, jo? Zkontroluji to. Nej tam nic. Zkuste ještě jednou, pojďte. Máš to, ano, moc dobře trýmáš, tak. Co to bude vyskovit? Dobře. Jo, já zastavčím tu vodičku a do té kapsy jsem si připravil lupu. Lupa zvětšuje, tak já jsem si vzal hodně, potom jak se budu vždycky podívat na ten prostě. No to je nádherné. Víte, co to je za kamarek? Ano, to je obyčejný diamant, přátelé. Tak tedy, prosím tě, potrž na konečku tu lupu, ten si dostal od přítele, tak prostě ne. Ty ještě nemáš přítele, aha.
Ale to je takový signál, publika. No dobře, já to prostě někde vezmu a půjdu takhle přes tebe, aby jsme ho náhodou nemohli ztratit. Teďka ho pomaličku sundám, prosím tě, fouký na něj. Už jsi zvuka? Aha, to bylo zase třetí. No ne, tak fouký z hluboka, jo, pořádně. A ne prsku, jenom fouknout se říkám, ale levají, podívej se, takhle jak si fouká, už zvyslím, už je půjč. Tak já ti moc děkuju, Miriam. Ty jsi prostě ne, to je celý růz, no, tohle to. Jak si mě pomůžu. Ne, dobře, samozřejmě, když něco zmusí, tak to taky musí kam přicestovat. Ne? A, ano, my jsme říkali, že dáme pozornost tou čičičkou, počkej, Miriam. Ano, já jsem jí dal do záhledu kapsy, tak se tam podíváme, já se otočím, podívejte se, je tam. A máte pravdu, ten prstínek je totiž přivázaný rovnou tady na té růzce. Tak já to rozvážu, já zkontroluji, jestli je to doopravdy, jo, dohledneš ho na prst. Je to, tak prosím, velký potlesk pro mě já. Tak, a teď bych poprosil, tamhle to hlubka, jo, on se zbízejí takovou dobrou. Tak, pojď za mnou nahoru. Prosím tě, taky jsem poslancem na tribu tužili. Jak se jmenuješ? Martin, ahoj Martine, já tě zdravím. Zase si jdem přání Martinovi. Martine, já tady mám pro tebe takovou kartu, je taková moje centru. Já tím nevím, já tím nevím, je. Martine, já jí dám na takové věci, že jsem vždycky, ale mě nikdo nemohl mluvit. Prosím tě, ještě si s tobou nějak kličko. Já jim půjdu, že jsem na ženě, já to se sraní. Jenom popatrně nebáš, jo, on se na to předluje. Pak tady máme ještě obyčejný balíček karet. Nejdřív se samozřejmě musíme podívat, že každá karta je jiná, to musíme zkontrolovat samozřejmě. Martine, ta samá karta, co máš pod sebou, bude i minus v tom balíčku. A teď se pokusíš tu kartu najít. Já ty karty ještě zamíchám. Prosím tě, vezmi si do levé ruky, to je tady ta, ano. Tak, rozdíl je zhruba na půl. Tak, takhle potrž dvě poloviny obou rukou. A teďka si soustřed. Musíš tu kartu, co máš pod sebou, nastát. Jo? Musíš tak jako stáhnout ruky a tam si z nikdo nebude potlak, jo, Martin? Jo, soustřed se na tu kartu. Už to cítíš, možná, že tě někam vystřeluje ta karta. Je to takhle tebe koukám, když tě to vystřeluje dozad, že jo? Ale musíš cítit v jedné ruce, asi tu kartu budeš mít. V jaké je polovice, zvaž to, a kde si myslíš, že bude ta karta, v jaké je polovice, tak zvedni tu ruku nahoru. Pávila, dobře, tady ty karty už nebudeme potřebovat, to už můžeme dát pryč. Martine, ještě jednou to rozdíl na půl. Tak, zase to prosím tě zvaž. Soustřed se. To musí být jako vítr v tobě proudit, jo? Ne, je to větry, jo? Nebo tak, to svítí Martina, jo? Takže soustřed se, kde to bude? Tak kde myslíš? Zvedni to ruku nahoru? Dobře. Tak tady ty karty můžeme udělat. A Martine, zbylo nám už pouze několik karet. Zvedni jeden prst, ukazováček a označ kartu, o které si myslíš, že to je ona. Tady dá, dobře. Tak abych nemohl podvádět, tak tu kartu dáme teďka nahoru. Martine, já ti dám samozřejmě podržet, prosím tě, zvedni se teďka, ukaž tu kartu všem. Co to je za kartu? Eso křížové, přátelé. Teď přijde chvilka na pěti, já vezmu tu předpověď. Ta předpověď je ještě horká. No. Martine, ukaž tu kartu všem. Je to ona. Velký potlesk pro Martina. Děkuji. Ne, jsou to si viděl, vlastně. A teďka, vám pro vás.